Ahoj, jmenuji se Zuzana Motyková a pracuji jako asistent poslance. Ve své práci se starám o PR, marketing, spolupracuji na přípravě projevů a když se blíží volby, tak i na volebních kampaních. Ze svého studia na katedře politologie čerpám každý den. Ať už se to týká přehledu o tom, jak fungují volební systémy a politické systémy, na jakých stojí historických a filozofických základech, praktických znalostí z politického PR, marketingu nebo právě volebních kampaních. V neposlední řadě mi katedra politologie umožnila absolvovat spoustu skvělých stáží, během kterých jsem si osahala práci, která mě dneska živí a hlavně baví už během studia.